up, šéf? Já nevím proč, ale tohle prostě mám rád, jo. Tohle říkám pořád, když vejdu do třídy, ale učitelka si fakt o mě někdy myslí něco divného. No, to je jedno. Dneska se zahrám do piče. Dneska se zahrám nějakou hru, nebo spíš ne hru. Chtěl jsem se podívat na TikTok, ale tady, nevím, vypadla nám Wi-Fi, takže to všechno v prdeli, takže jo, to je jedno. Podívám se radši na TikTok a pak se ještě možná něco zahrajem, ale koho by se zajímaly moje profiskaly v hrách, jo. Takže jo, ukážu, jo, tady TikTok, jo. Jo, třeba, jo. Tak já si dolehnu do postele, to znal divně, a jdeme se dívat. Počkej. Dej mi chvilku. Stupid. Kdyby Google vyhledávač mohl mluvit. Já jsem se na tohle koukal tak 20krát a pořád mi to přijde tak strašně směšný. To je jedno. Jdeme nikam do pít. Jo, tady můžete zkontrolovat, jo, tady mám, jo, Zak 0, nevím, prostě, jo, dejte mi, prosím vás, jo, tady vidíte. Můžete mi dát. Jo, takže jdeme mrknout se na nějaký moje videa, ale prosím tě, moje nejvíc cringe video, ale má to fakt nejvíc views. Ale ty vole, nepovídej. Já nevím, co mi to napadlo, ale má to nejvíc views, takže je to dobrý video. Jo, tady jsme na vypuštěným koupáku. To vole, jo. Tady mám už Fortnite videa, pár. Jo, takže jo, můžete olejkovat video, jo, dát mi follow. To má ještě, nic nevidíte. Cenzor. Já tam skoro, já neumím dělat cenzor. Jo, vidíte. Vidíte? Jo, jsem dobrý. Úplně na hovno. Ale třeba koukej. Třeba tady je moje nejlepší video, teda nejvíc. To nikoho nezajímá, ty debile. Moje první komentář. Prostě jsem nevěděl, o čem natáčet. Děkuji. Vole, já jsem byl totální Jsem si o sebe myslel, že jsem dostal úplně něčeho velkého, když jsem dostal, vole, 100 těch followerů. Hele, nevíš. Iba 3 mikiny. Já mám 50. Evo, můžeš jít pryč, já teď natáčím. Evo, běž do pokojičku, mazej. Dobrý, takže co tu mám dál? Jo. Proč tady ukazujeme videa, vy se chcete podívat na něco lepšího, ale já vím, já ty videa často kontroluju a jo. To je taky cringe video. Radši se podívejte na tyhle videa, jo, ty mají třeba nejméně views. Tam ty cringe videa, mají okolo třeba 60 srdíček nebo lajků. Jo, takže lajkujte hlavně tady ty, jo, pokud teda chcete. A jdeme se podívat už na jiný videa, a mě se chce chčit jak svin, ale zrovna jsem začal natáčet. Ty vole, to je basic. Já mám, počkejte. Já mám možná ještě jedno video, jak jsem měl starý YouTube kanál. Když to tam nebude, tak soráč. Hlavně nečumte na moje fotky, jo. Jsou to něco z TikTok, jo. Jsem to cenzor, nic nevidíte. Fuck. Tohle všechno z TikToku. První, jo, ty curáku. To ani nevíš, že tento komentář mám. Já jsem úplně nevěděl, co mám dělat, když mi to napsal. A pak mi jsou hejty úplně uprdele, protože vole, k ničemu to není. No nikoho nezajímá ty debile, vole, já se s tebe neposeru. Já hledám jedno. Hele, tohle nevidíte, jo? Hulím papír, jestli vás to zajímá. Jo, tady vidíte, a jo, je to zapálený. Nevím, proč mě kámoš natočil, prostě mě natočil, protože nějaký vole úchyla. Vy jste neviděl, jo, hulím papír s kopřivou.
nevadí, že jo, to je úplně normální. A ne do plic, jenom to nadechnu do huby. Tady je něco s Pepou. Jo, už tady to nemám. Už to tady nemám. Ale kdybyste věděli, zpátky tomu videu, protože já jsem měl video na prostě mém starém YouTube kanálu a tam jsem měl, jak skáču na koloběžce, vole, se neudělali vyskočit. Krása. To jsou skills. Hádej, kdo mě začal sledovat. Poser. To je docela dobrá hra, tahle, akorát docela trošku morbidní. Táta mi říká, běž umít nádoby, tak říkám, máme míčku? Táta, ne, že to prý musím mít umít v holých rukách, nebo prostě i s touhle blbostí. Co já neudělám, že jo? Tisícíkové, to prostě, ten, ale tohle jsem přesně já, až budu mít barák, jo, ještě to nevím, jestli vlastně nějaký budu mít, možná budu jenom vole utat. Ne, sorry. No, já nevím, co bych tomu řekl. Tohle jsem celý já. Jo, taky musím umývat nádobí, ano, musím. Ale jenom to naskládat. Víš, co je nejhorší? Já jsem neuměl zapnout myčku. Moje máma mi říkala, tam máš myčku, prostě poprvé jsem měl nádobí, prostě, fuck, my life. Já to neumím vyslovit, já jsem nějaký nervózní dneska, to je možná kvůli tomu monstrovi, to jsem dneska pil, protože to kokota už. Do prdele. Když jsem měl prostě poprvé umít nádobí, no, to mi chybělo to slovo. Tak ona říká, ne mi to ručně, dej to do myčky. Ale ona mi neřekla, jak zapnout tu myčku. No, že jo, ona šla ven, protože my jsme měli zbytky, tak to hodila ovcům, tam máme hned ovečky, takový místní ovce, kde chodí každý vyhodit svoje zbytky a slepice tam jsou takový odpadák, no, máme tam, prostě, tak já vám to řeknu takhle, tam měli prostě ovečky, jo, bylo to takový velký pole a tam mělo ovečky a slepice a my jsme tam vždycky vysypali ten sáček těch chujovin a všechno to sežrali, to byl špenát, brambory, a já jsem na to jenom hleděl, no. Jo, a já s tou myčkou. Můj táta nebyl doma, byl jsem doma sám. Popěl jsem monstra a jak to asi to... Tak jsem pomačkal nějaký čudlík a takový čudlík, který, nevím, prostě nějaký čudlík jsem zmáčkl, jo, ale jednou ty vypadal nějaký divný věci. No já, do prdele, já to radši vydám, jo, to nějak vibruje to a pak najednou, rozbitá sklenička. To je jedno. Úplně no. To je docela málo, já bych to vole hodil do krbu. Kdo by si takhle dlouhý nechty dělal? To by docela zajímavé. Že já nevím, jak se to holkám může líbit, vole. To má takový, ne? To je třeba jako můj prst, nebo spíš malíček. Velký. Ježišmarja, to nebudu rozebírat. Ale tohle třeba nový design, jo, jdou tam vidět jenom hlavy, jo, to je trošku creepy, ale
Jež tento borec mě už docela... Nevím, už je to docela divný, jo? Už tam byly videa i o Sepíx. Víte o čem, jo? Takže docela dobrý, jo? Ale na tyhle... Ale teď mě začínalo docela... Že... Ani nevím proč, ale... Mně se zdá, že ty jeho videa jsou stejný. Pořád jedno to samé, jenom dvě, co jsem viděl, je pořád o sep. Já nebudu to říkat to slovo, protože je to hnusná věc. Já nevím, proč mi to tak vadí, ale prostě mi to vadí. A ne, vole, nejsem nějaký divný, jo. Prostě jsem na to ještě moc malý, já tomu nerozumím, jo, ale tak to je jedno. Ach jo. Taky se vám stalo do prdele, X-Reconder jednem vojebaný. Taky se vám stalo na TikToku, že tam bylo třeba, mně se stalo, že tam bylo 9999 a já jsem to pořád proklikával, aby tam bylo 10 000 nebo 990. Víte, jak tam stalo se vám to, můžete napsat do komentářů, ale sakra, kdo by psal, že? Teď to je všechno a to samý. Fakt, když si to tak vezmete, fakt pozorně se na to dívejte. A pořád, nic když tohle neříkej holce, tímhle holku naštveš, takový to píš. A teď tady tenhle týpek se na mě kouká na 10letýho kida, jaký je můj názor. Ale to je jedno. Vypadá 6ix9ine jak divné. Proč mám u tebe fuck? Life. A moc melodí. Já když spadnu, tak mi kámoš nesměje, on mě ještě skope na zem, jo, co se budem. Nebo jednou se mi stalo, že můj kámoš mě zhodil do ledového rybníku. Kámo, pojď, my jsme tam, u nás byl úplně ledový rybník, to bylo tak, nevím, třeba -7 stupňů a my jsme měli zamražený rybník, jo. Tam prostě bylo asi, nevím, třeba na kraji, kde byla mělká voda, tak byla asi třeba odhadu 4,5 centiáku toho ledu, ale pak, jak jsme šli hlouběji, my jsme potom tak chodili a postupně se to snižovalo, až tam byla ta největší hloubka, tak jsme se propadli a jo, krása. Exekuci, co to je? To mě zajímá. Ježíš, to je klasika, ne? U nás ve třídě nosí jenom samýho. Protože tady sorry, kluci. To je normální tričko, ne? Nebo co je na tom blbý? Já teda v tom teda nějak nechápu, že to má nějaký dvojsmysl. Nevím. Musím přemýšlet, musím zapnout svých... Musím zapnout svých 60 IQ a pár nějakých buněk, co mi zůstaly. Nějak to spojím dohromady a musím přemýšlet, jaký to má význam. Každý na to, jinak mi vymřou všechny mozkové buňky. Ale tak to Fortnite mikina je dobrá, jo? To má u nás ve třídě každý kluk, jo? Takže to se budem. Kromě teda šprtů, který nosí plný hovno na sobě. A jo, tohle mi taky přijde jako totální srač. Nic nebudu říkat, mi se Adidas věci líbí, jo, ale ty... Jsou to
To je to. Tohle to je nějaký trošku jiný GTAčko, ne? To není GTAčko, to je něco jiný. se jmenuje Absolutely Ridiculous Burger. Do 2 minut. Váží bezmála 100 Některým těm věcem, co tam ten týpek říká, nevěřím. To se budem, jo. kilogramů a je přeplněný nejen Tak jakože tomuhle třeba, jo, koukej na to, vidíš toho burgera. Toho by Vašek snědl, sorry Vašku. Vašek je můj spolužák, který je jenom fakt trošinku přítel, jo. Jestli tohle vidí Vašek, tak jsem mrtvej. Tak mě tak veme tu kudlu a rozkuchá mi varlota, vole. Nebudu mít děti. A jo, tím trošku jsem myslel hodně. Už si trapný. To je holka nebo kluk? Na tancování. Tohle je taky třeba dobrý. Jaká šitka, ne? Já teda na koloběžce už nejezdím, ne? Protože je celá rozbitá. Já jsem na tom jezdil asi před rokem už. Já mám banditku, plnou šitku. Banditka je docela jakože šit. Bandit. Ale tak. Víte, že zapalovač byl vynalezen v roce 1820? No nekecej. 3 roky poté. Pro další zajímavosti, Lightcode. Je to zapnuté? Je to zapnuté? Počkej, nevidím tě. Ty ma vidíš? A už vidím aj teba. Dobre, tak len som ti chcel povedať, že sme s maminou sa ubytovali. Já bych si jinak přál BMXko. To je těžší, než na koloběžce se naučit tohle, že? Na koloběžce jenom protočíš deskonce, protože... Co? To bylo? Kolik to video už? Já mám 17 minut a to jsme ani nezačali pomalu. Fuck. Co uděláš? Víte, jak jsem vám ukazoval tu fotku, že holím papír, jo? No, myslíte si, že... Jo, nebojte se, dělá to víc lidí za třídy, než jenom já. Jo, já nejsem takový jediný retard, co tam je. Facebook. Jo, jenom se chci zeptat, mám si udělat Instagram? Takže nevím, na co mi to je, ale zkusím to, že chvilku asi Instač budu mít, ale jak se mi to bude líbit, třeba TikTok se mi třeba je o hodně horší než YouTube. Třeba na YouTube se mi točí daleko líp. I když teda nevydávám moc videí. Honzo, jaký máš na LB? To je zas co, ne? To je, aha, jo, to je s GMA takovýma. Takže ještě jsem vám něco chtěl říct. Kde to je? Myslím, že na tomhle videu. Ne, nebudem se na něho koukat. Ne, nic nevidíte. Ne. Ty vole, jsi Honzo postižený, ale když to rozkliknu,
Třeba na tohle video. Tohle třeba úplně nejvíc video, to jsem... Jo, třeba tohle moje spolužačka ze třídy, jo. Nevím, proč jsem to sakra říkal. Jo a... Koukejte, co dělá. Teď, co to je? Jakože, já nemám problém, ale vy víte, že jsem takový hodně citlivý na tyhle věci, na porn. Možná jednou za čas se na něho kouknu. No, jednou jsem to teda zkusil, jo. Jak to teda vypadá, jo. Všechno se musí jednou zjistit, jo, co se budem. Já vím, ty jsi plnej, vole, retard, Honzo. Ale já jsem to prostě chtěl vědět, jo. Co to je, proč o tom všichni mluví ve škole, hlavně devaťáci. Tak jsem to slyšel, no, tak jsem si to prostě vyhledal na Google. A jo, krása. Nebojte, po 20 vteřinách jsem to vypl, protože... To bylo trošku divný. Vole, co dělá? To dělá do 4 baru, vole, šla. Tam by na tebe házeli many milion za sekundu. Třeba školní výlet ze školou. Teda co? Jdeme na plavání. Počkej, tady to hned stopnu, jo, protože tohle je docela cringe video. Stopit. Plavání ze školou. V jaké? Ve čtvrté. A je to... Co to máš spolužačky, jo, takže je trošku problém. Třeba tahle Borka, tady tahle, jo, s tou černou rouškou a má to, za prvý k čemu ti to je, když to nemáš na nose, ale tak jedno, takhle chodí 50% lidí, kteří žijou na naší planetě, jo. No a tahle blondětá týpka, jo. Třeba pojďme na nějaký... Tohle nejsou její videa, že ne? Takže... Poraďte mi, jak. Třeba tohle, jo. Na tohle se nechci dívat, Ona tady nemá někdy své videa, mě by zajímalo, jak to dělá. Ona tady neměla své video. Tady měla něco od Charlie. Což nevím. Proč se dívám zrovna? To je docela... Třeba tohle video. To nebudem ukazovat. Tam taky dělá něco podobného, jak tady. A tady třeba. Oni ukázali fakáč na učitelky. Viděl jste ten fakáč, jo? Fuck you. Tak tam byly učitelky, jo? To pozná, že tam měl naučnice, že jo? Protože s náma to byl výlet, takže tam nikdo nebyl, jenom naše třída, což já se jde pochopit, že jo? Tak oni ukázali fuck you na učitelky. Takže viděl jsem něco divného, ale to, že může mít v autobuse mobil, jak to, že tě učitelka hned, to nevím, jak jim proklouzlo. Třeba kdybych já se vendal mobil, tak zaprvé by to všichni bonzli, že jsme byli ve středu autobusu. Ale na ně čuměli všichni a bonzli to, jenom protože tam asi dělají TikToky. Jo. Kdybych já to vyndal ten mobil v autobuse, tak mě učitelka z toho autobusu vyhodí, ne? Vykopně mě. Byla by úplně náš trigger. Co to je zase? Vytáhlý ponožky. Proč? To jako na basketbalu. Já si třeba natáhnu ponožky teď. Vypadá to úplně stupidně. Jak to takto může nosit? Třeba, ty máš sandály a nemáš natážený potož, tak úplně beru jako z totálního kokot.
Pak jako, jestli to tak nosíš, tak já tě beru jako totálního koko. Jo. Nedořekl jsem to, takže pojď. Huj. Třeba ty komentáře teda jsou docela Hýs, co to je? Kolik ti je, jestli to můžeš psát? Sakra, tady máš jenom... Vytáhli ponožky a navíc že školenům jsou nějaký speciál ponožky, ne? To jsou nějaký upgrade ponožky, ne? To... Já nevím, to je nějaký holčičí styl, nebo já nevím, co to teda je. Jestli to tak fakt je třeba... Teď nataju ponožky, jo. Abych věděl, jak to vypadá. Vypadá to úplně strašně. A to mám teprve asi jenom k, nevím, asi lítku, jo. A jak to můžeš mít až ke kolenům, ty vogo? Já se dodám zpátky ty ponožky, aby nevypadal stupidně. Nejlepší je mít ponožky, ne úplně takhle dole, ale tak akorát. Jo, to je úplně ale... to je jedno. Proč to řeším, tohle téma? Proč se na to dívám? Jsem divnej. Dívám se na své spolužačky. Já se chci dívat na ten druhý kanál, jestli mě to nenatočila. Fuck my life. Nenávidím úkoly. Nepovídej. Teď ten úkol z češtiny byl ez. Tohle třeba je nejvíc vtipný. Teď vím, co jsem natočil za sračku. To není Puma. Jako to je jedno, no. To není Brian McKenna. Teď pod ním žiješ, vole, Stay, to dám na YouTube za chvilku. Jo, až když to uvidí Stay, jo, tak... Nevím, tohle není Brian McKenna. Tohle není Smajloková, to byla ta červená se smajlíkem, jo. Já bych to teď opravil, abych se s tím nemazal, abych to smazal to video a opravil bych to. Takže je to, já jsem se prvně tomu jakože mega smál, jaký jsem debil. Řekl bych kokot, kdybych si byl jistý, že to není táta a neposlouchá mě. Jo. Jak dobrý. Jinak jsem se tomu mega smál na poprvé. Pouštěl jsem se tak 3krát, to bylo prostě legendární. To je Zepeto. To je týpek Zapeta, si to musím prohlédnout. Dá se to na TikToku nějak zoomovat. Ty vole, to je shit videjko. Vidí tam. Ale koukejte na ty views. Vidíš to? Vidíš ty views? Beyblade. Možná jenom jeden jsem si dal sám. Tak určitě, že jo. No dobrý. Úplně rovno. Excuse me. Ne. To, co jsem právě teď viděl. Holy shit. To jsem to právě teď viděl. Oui. To byla nejdivnější věc, co jsem zatím viděl na TikToku. To je tak... Ty MMA brýle, to stálo tak... To je papírový, co? To stálo tak 15 nebo 20 korun, ne?
Oh. Příště uděláme video, jak půjdeme na louku s kámošem, jak půjdu ven, a kde budeme hledat to auto, co ten typek zakopal, jo. Budeme ho hledat, dokud ho nenajdeme. Budeme svat po celé České republice, jo. Musím ho najít, jo. Sice, když máš 10 roků, proč by ti to bylo? Ale tak třeba dám ho tátovi, jo, a ještě v tom je 1 000 000 korun, jo. Za to si koupím nějaký pořádný počítač, jo. 1 terabajt bude mít jakože kapacitu, jo. Bude nejlepší. Nový kolo. Teď mám kolo, já mám kolo plnou šitku, jo. Fakt to najdem, jo. Ne, pak jakože... Já to už vím, já to mám už v mozku, já to prostě předem vím, že už jsme to našli. To auto. Nevybuchne to nějak? To motorky mají dělat, to bouchne, ne? Jako já nemám motorku, já mám 4kolku, jo? Ale tak... Excuse me. Takže, kdybych tohle vysvětlil. Třeba nejvíc divný video, co jsem kde viděl. Klikaj do rytmu. Musím tě zaspamovat, ty srdíčka. Oh, fuck. Takže tohle ani nebudu, tohle trošku. Ne. Když ho zabiju, to nesmíš. To je Xbox 360. Kdo to ještě má? Kamo, když máš 360, tak to jsi hodně staromodní. Se budem, jo. Já mám Xbox One X, jo. Šunka, která se nerozjede. Jo, a jak najdeme ještě to auto, jo, tak kromě toho počítače a novýho kola ještě budu mít nový, buď PlayStation 5, nebo Xbox X Series, nebo já nevím ani, jak to je strašně divný. No. To je 1000. Všichni si myslí, že mi je 14. No, vypadáš tak. To ještě není 17. Excuse me. Proč? Jo, tak... No. To mě taky docela, jakože přijde zajímavý. Nemá smysl. Excuse me. Oh, fuck. Ne. Nemůže. Jo, no. Tak je docela stupidní. Proč tohle píšou? Starý. Kluci, co mi zlomil srdce. Pořeším to, až nebudu natáčet. Až tohle video, já prostě se neudržím, jo, to je trošku... Počkej, cenzora, to nevidíte. Já tam musím dát
To nevidíte, jo? Teď zavřete oči asi na 5 minut, se dívejte do blba. Já tu teď jdu napsat něco zajímavého. Jo? Dejte mi chvilku. Počkej. V DVčko. Nic nevidíte, jo? Když jste viděli, jakože to video tam nebylo. Takže, jak bych tohle řekl? Tam za prvý v tom pití není nějaký, jak se to jmenuje, to Seven něco. Je tam buď nějaký vodka, nebo marihuana, nebo já nevím. Protože tohle Herďa fakt už nedělá. Už přestal pít, nebo já nevím. Na Herdu se dívám fakt často a tohle jsou možná starší videa, že? Tak. Já tohle video musím vyhledat. Já půjdu do nejstarších videí Herdy, což je teda lolko, jak vidím, pořád. Jo. Tam nadává daleko víc. Jo, tam není 7up, jo, tam je marihuana. Tam nemůže být alkohol, tam je marihuana. Možná smíchaná nějakou vodkou 90%, jo. Oj, bože. Hele, když tě starší bratranec nepustí na jeho počítač, tak řekneš tatínkovi, jak ti koupí lepší a bude ti závidět, ne? Na ní. Au! Já jsem těhotná, kámoši. Chcípnete, už se se mnou nebaví na potrat. Ale teď tady ten týpek ne s těma brýlami, takže tohle se neděje. Jedna. Co mi zajímá, umíte si křupat prsty, já jsem na tohle úplně vedle třeba. Jak dlouho natáčíme? To už je hodina, ne? Skoro, no. Propíchni o tou jedlou. Excuse me. Zlepším tě náladu během chvilky. Co? Že zítra nejdem do školy a místo toho máme plavání, nebo co? Jako fakt máme plavání zítra, takže já si nemusím dělat dneska úkoly, ale stejně jsem si je musel udělat, jinak by se z toho máma posrala.
No, já bych to asi už ukončil, stejně to, proč jsem dal follow? Excuse me. Dá se to nějak zrušit? Tak. Já nevím. Já se to nějak zrušit, já chci dát pryč. To chci dát pryč, já jsem těho nechtěl dát. Jsem to klikl omylem, protože tady mám nějaký podělaný X rekondér. Jo. A dal jsem ti omylem follow. Já to chci zrušit. Dělej. No, takže nevím. Já bych to asi už ukončil. Jsme u nějakého divného videa, takže jo. Takže asi zatím